Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Právě sledujete Zprávy z regionu na televizi Film Pro. Máme pro vás přehled toho nejzajímavějšího, co se událo v našem okolí. Vydatné deště rozvodnily řeky. Ještě se ohlédneme za velikonočním víkendem. V Klatovech se uskutečnil mezinárodní basketbalový turnaj Easter Cup. Oživené prohlídky a velikonoční výstavu navštívíme v Chudenicích. Na Neznašovské návsi se lovil rybník. Zavedeme vás do hospody Evropa. Taneční pro dospělé byly slavnostně zakončeny. Na Klatovském gymnáziu uspořádali projektový den na téma sport. Ve filmu Týdne vás vezmeme na projektový den na základní škole Tolstého v Klatovech. Nesmíte vykonávat výdělečnou činnost, nesmíte se přivydělat, což je veliký problém, jo? Protože ten plat za začátku není úplně nejvyšší. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Tento týden patří rally Šumava Klatovy a historik Vltava rally. Abyste o nic zajímavého nepřišli, připravili jsme si pro vás podrobnosti o soutěžích. Dozvíte se, kam se jít podívat a co je pro vás diváky připraveno. Vysíláme mimořádně již od úterý na televizi Film Pro. V sobotu v podstatě vozy mistrovství České republiky budou jezdit až za vozy historickými, což je Klatovský okruh. Dále rychlostní vložka polookruhová, kdy start je ve Sluhově, ze Sluhova se jede směrem na Jindřichovice, z Mázov se jede na Sluhov a ze Sluhova opět na šatolinové trati, kde cíl je potom u Malonic nádraží. Tato vložka měla být atraktivní už jenom tím, že je polookruhová. Ve filmu z archivu se vrátíme o 10 let nazpět na koncert skupiny Pilsen Queen Tribute Band. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.